Ahoj, já vás vítám u mého dalšího herního videa, tentokrát znova díl z hry Euro Truck Simulator 2. A my se opět podíváme na další zakázku. V minulém díle jsme skončili v Rakousku, v Salzburku a asi pojedeme zrovna sem do Maďarska, kde jsem ještě nebyl, v Debrecínu. A mohli bychom vzít ten nakladač. Sice je celkem těžký, má 16 tun, ale Vypadlo je ještě těžší a do Brna se mi nechce. Spíš projíždím ty krajiny, kde jsem ještě nebyl. Takže tohle by mohlo být celkem dobrý. Tak jo. Jdeme na to. A ještě stěrače. Pořád nám prší. Pršet zatím nepřestalo. Tak snad během cesty pršet přestane, protože jezdit v dešti mě opravdu nebaví. A ještě ve tmě, kolik pa je? Čtvrt na dvě. Jeď. Ale dobrý. Takže jsem projel na červenou už. Ale hra nám nic neřekla a v pohodě nás pustila dál. To je taky zajímavý, že některý červený... Některý červený vás nechá projet. A některý ne. A já musím trošku couhnout, abych viděl na semafor dobrý. Jedem. Já bych to tak viděl zase na tu jednu zakázku. Odvezemí, to bude akorát zase na ten jeden díl. I když nevím, jak dlouho nám to bude trvat, kolik je to kilometrů do toho Debrecína, opravdu to netuším. Takže to se podíváme, až tu zakázku samozřejmě vezmem a já nevím, proč zasínám světla, když jsem chtěl pustit dálkový jenom. Sice na nás auta budou blikat, protože jim samozřejmě svítíme do ksichtu, ale asi na ně pečem. Protože bez dálkových tady takhle ve tmě, ještě vzhledem k tomu, jak já jezdím, což bych asi neměl, protože teď se mi to celkem smíklo. A je i docela bouřka, hodně prší. Myslím, že nějaký blesky jsem tam viděl. To bychom mohli varovat hned, protože jsme samozřejmě daleko lehčí, když nevezeme za sebou, když nastane právě něco jako tohle, kde se nesmí předjíždět. Ono většinou je to právě v těch zatáčkách, kde bych opravdu ani nepředjížděl. Takže snažím se jezdit podle pravidel, až na tu rychlost teda, ale to už jsem říkal v tom minulém videu, že na tu rychlost nějak opravdu nekoukám. No, kdo taky kdy viděl Magora, který by jel s kamionem 130, teď on tady je po okresce, ale to už je druhá věc. A ten nakladač asi bude zase v nějakém tom lomu nebo pískovně, mám takový tušení. Protože ty jsou většinou v nějakých takovýhle oblasti. Jsem se dost pomalil. A měl jsem si nadjet. O, nevadí, času máme dost. Vždycky to vykompenzuju tou rychlostí přes ty obce a po dálnici, mě opravdu do toho praskám třeba 160 i s tahačem. Takže nějaký takovýhle občasný. Oh, viděli jste to? Tak tady bych si opravdu měl dávat pozor.
Ono jak opravdu celkem dost prší, můžete to poznat na těch stěračích a teď to bylo vidět. Naproti tej tmě, vem ten náklad, naproti tej tmě, že opravdu prší pořád a ten písek celkem dost podkuzuje, nebo to je za povrch tady, no asi písek ne. Takže tady bych mohl slušně někam nabourat, protože ten kamion opravdu slušně klouže. Oh, tak to je nepříjemné tohle. Už abych měl ten tahač, protože tohle se pořádně nedá vůbec kontrolovat. Tak to je hodně dobrý. Jo, takže máme ho tady. Já už tam asi nadsouvám, protože já už ho vidím i. Zrcátku. Tak. Tahač máme, podíváme se, jak daleko nám to bude trvat a samozřejmě ještě nahoru. 850 km. No, to je hodně dlouhá trasa. No tak uvidíme. Jako ono to celkem ani nevadí, ale ocenil bych, kdyby co nejdřív přestalo pršet, protože ten déšť se mi opravdu vůbec nelíbí. Vzhledem k tomu, že teďku budeme o dost těžší. Přesně asi o 16 tun, nebo kolik jsem tam čet. Takže se nám bude ještě o to hůř brzdit. Takže to není vůbec nic, co bychom chtěli, ale aspoň bude sranda. Tady mi to ale opravdu klouzalo celkem dost. No. Jsem se zapnul ty dálkový, protože je to opravdu s tím jistější, ještě jak prší, jak zataženo. Zapnout majáci, říkáte. Chci jenom vezem těžký náklad. Tak, aspoň ostatním budeme blikat do ksichtu. Jako by nestačilo, že jim svítíme dálkovýma. No, snad tam nikdo nepojede, tam jsme teda vyjeli jako na ostro. No, vlastně to moc nehlídám. Takhle v noci. Půl třetí, no. A to víc by mě překvapilo, kdyby zrovna v tu chvíli, kdy já zatáčím, někdo jel. A ještě v nejlepším případě by mi napálil do návěsu. Takže bychom přišli o nějaký ty body. No. No asi bych pak už neměl zrychlovat. No. Tady je aspoň rovinka, tak to nevadí tolik. Ale mám vážně obavu, že dřív nebo později nám to podklouzne a opravdu to někam opře. Ne, co to bylo, sakra? Ježíš Maria, obrubník blbej. To jsem si vůbec neuvědomil. Aha. Tak se zdá, že jsme nějak najeli na obrubník nebo co? Který nás totálně katapultoval do vzduchu. Oh. Podíváme se na po... Oh, 10% poškození a 2% návěs. No. Nic moc. Nic moc. A prší pořád. No, 10% je celkem dost na takovou cestu, kterou teď pojedem, tak by to chtělo, ale my se vracíme zpátky do Salzburku. To by možná chtělo ten tahač ještě nechat opravit, než vyjedem na dálnici. No, uvidíme. Uvidíme, uvidíme. Ale toho obrubníku jsem si vůbec nevšiml.
že byl takhle blízko a hlavně jsem nepředpokládal, že se stane přesně to, co se stalo. Při nejhorším bych ho jenom nějak přejel, tak že bych to poznal, že bych jel nakloněně trošku na tu levou stranu a ne, že takhle vyletím do vzduchu, tyjo. Bylo fakt zvláštní. No. Snad už se nám to stávat nebude. I tak to bude docela pálka to opravit. No taky by co nejdřív mohlo přestat pršet, protože ten déšť se mi ani trochu nelíbí. Zvlášť v takovýhle zatáčkách. A opravdu nemám zrovna jeden z nejkratších návěsů, který jsem si mohl vybrat. No, tak co? Pojedem na dálnici s 10%, nebo ne, a radši to opravíme. O, tak to risknem. Risknem to. Aspoň bude sranda. Relativně dobře. Protože do toho Maďarska bychom se mohli po dálnici nějakým způsobem dostat. Teď on už to mělo jít po těch okreskách. No. Vidíme. Já jsem do Maďarska, myslím, že ani moc ne, ale jedno město jsem tam měl. Už objevený, tak jsem tam už musel být, ale vím, že do toho, kam teď jedem, tak tam jsem ještě nezavítal. To mi připomíná jednu věc, kterou dělám, když teď dojedu do nějakého města. Právě já si vybírám i zakázky z poslední dobu, který do měst, ve kterých jsem ještě nebyl. Právě proto, abych měl co nejvíc prozkoumáno z mapy. Aktuálně mám asi 52%. A proto taky dělám ještě jednu věc, když právě přijdu do nějakého nového města, tak se ho snažím ještě po vyložení nákladu nebrat žádný další, ale po vyložení nákladu se ho snažím projet celkově veškerýma ulicema, abych vlastně nahnal co nejvíc vlastně těch procent. Ono se to nezdá, ale když takhle projedete, já nevím, 3-4 města, tak se vám to celkem nastřádá. Takže to takhle teďkon dělám poslední dobou. Teď máme nádrži, no. No, to je ještě relativně dobře. Ono zase lepší je jet s takhle poloprázdným tahačem než plnou nádrží, protože je samozřejmě lehčí. Ten kamion lehce a nevím, no, mám to radši. Vzhledem k tomu, že teď vezem opravdu těžký náklad, jeden z nejtěžších, který ve hře můžete vést, tak by to moc nebylo dobrý ještě tankovat. To opravdu ta brzdná dráha by byla katastrofální. No, skoro už budeme mít 40 000 km nakrouceno na tomhle tahači. Jsem vlastně říkal, že tenhle tahač mám od začátku, protože já jsem Euro Truck Simulator hrál dřív ještě, než jsem si ho koupil na Steamu a už jsem věděl, o co jde. Takže tímhle tahačem vlastně jezdím od začátku a mám ho vlastně přes všechny těch 24 úrovní, nebo kolikátou už teďkon úroveň mám. Takže 40 000 km, no to je slušný už. To už je pěkných pár hodin. Jo, tak jak je to tady? Jo, rovně. Tam je nějaká mlha a já absolutně nevím, kam jedu. To asi nedivím, když jdu skoro 130.
v dešti. S kamionem. Pánbože. No. Počasí nám teda vůbec nepřeje. Prakticky od začátku, co jsem začal Eurotruck Simulator natáčet, protože minulý díl nám právě začalo pršet. A pršet nepřestalo. Ani v dnešním díle, takže... Nic moc, no. Přitom to nemám nastaven na nějaký častý nepřízně počasí. Celkem bych řekl, že normálně. Četnost těch srážek nemám to nastavenou nějak přehnaně, ale prostě hold si hra vybrala období, kdy zrovna jsem se rozhodl tuhle hru natáčet a snaží se mi co to dá znepříjemnit. Jo. Pořád rovně. Jsme na tom ze vzdáleností, jo, 600 km, no, tak to zase nebude tak daleko, je. Ale ta mlha mi opravdu štve, ještě víc než ten déšť. A ta tma. Přitom už je 4:45, takže by se za normálních okolností mělo rozedívat. To znamená, že bych za chvilku vypnul mlhovky, který mimochodem, když vypnu teď, tak nemají prakticky žádnou... Prakticky nevidím o nic hůř, než když je mám zapnutý. Protože na tu mlhu, jak je vidět, opravdu nefungují. Já vím, že bych neměl jako kamion nějak jezdit ve prostředku. Že mám vyhrazený pruh po pravé straně, ale... Vzhledem k tomu, jaký je počasí a vzhledem k mojí jízdě, kdy se snažím to opravdu zajet co nejrychlejš. Ani nevím proč. Možná protože mě to baví. Tak to si myslím, že by nebylo moc dobrý, abych zůstával v tom svém pruhu, ve kterém mám být. A ta mlha je opravdu hodně blbá. Hodně blbá. Svodidla. Dobrý. Fuj. No. Tak tady teda úplně jedem sami. Nemám ponětí, že jsme ještě v Rakousku. Jedno auto. Za jak dlouho? Ale asi bychom v Rakousku ještě měli být. Jo, tankovat nepotřebujeme. Samozřejmě, jak jsem říkal, je lepší jet s méně palivem, než sebou vláčet pořád plnou nádrž a zbytečně se zatěžkávat ještě víc, než je nezbytně nutné. A nemusel bych to auto sejmout bokem. No, vypadá to, že se začíná rozednívat i přes tu mlhu a nepřízeň počasí. A já mu uhnu. I když teda v tom levém pruhu jsem jel už taky. Jo, takže teď máme nějaký sjezd, takže to by bylo dobrý ho předjet co nejrychlejš, abych potom stačil zpomalit a sjezd tady po sjezdu. No. Moc se mi neřídí dobře. Bych vám řekl pravdu v takovémhle počasí. Jo. A to tam asi prknu. On takhle ráno většinu nikdo nejezdí. Proto právě se divím, když zrovna v ten moment, když vyjedu, tak mě někdo vezme z boku, nebo já vemu jeho bokem ještě. Asi bych se měl dívat začít. Ty, ale to je fakt ošklivě. Vůbec se mi to nelíbí. Kolik ještě daleko? 500 km, no to je ještě celkem dálka.
A teď bychom zase dlouho neměli sjíždět nikam. Takže bychom mohli něco nahnat. Jestli se mi podaří zrychlit. Se mi zdá, že jedu nějak pomalu. Si nemyslím, že by ten nákladák, ten nakladač neutáhl. Že to normálně s tím rypadlem jedu třeba 150, jo, ale nějak se mu prostě nechce. Tomuhle nepřízní počasí. Zase na druhou stranu neříkám, že by to bylo něco špatného, protože to opravdu zavání pěkným vybouráním. Tahle moje jízda, ale já si prostě nemůžu pomoct. Předjíždím zprava prostě, že jo. To, že ty auta neuhnou, na to už jsem taky rezignoval dávno. Protože když vidíte, když se snažím se za ním zařadit, tak on prostě pojede pořád přes tu svoji konstantní rychlost. A můžete ho... Auto? Kde? Tak to jsem si vůbec nevšiml teda. To nebylo, že bych ho sejmul ještě, jak jsem ho předjížděl. Že bych byl tak dlouhej. No dobře, no. A já dobrý. Využijeme toho, že byl... rozjetej. To znamená, že se asi podíval, jestli tam nic nejede. To mám nejradši, když... Oh, 10%. Jo, jo, to je ten. Si vzpomínám, to je vlastně ten hump ze začátku videa. Jak jsme byli v tom tunelu, ale zase na druhou stranu... Za tu srážku jsme neměli nic navíc, což je pozitivní. Jenom jsme ho tak lehce drcli, no. Někdy vám to hra počítá, někdy ne. To je jako s těma červenýma. Někdy prostě si řekne, že... už to bylo moc. Jo, teďko sjezd. Potom už bychom mohli jet nějakou dobu po dálnici bez jezdí. No, tak bude. Je, tady je ta vlhá 40. O, zkusím se tam vecpat. Protože jsme slušní, tak mu poděkujem, že jo? Tak. Motor selhal? I při 10%? Dobře, no. Zajímavý. Jo, tak asi proto nemám takový výkon. Ten motor je poškozený prostě a to tolik netahne. A teď ještě nadrbe tu ten kamion zprava, ne? No, dobrý. Už zrychluju. Relativně. No, co před ní vezpu. No, tak jak jsme na tom ze vzdáleností? 425 km. Relativně rovina. Nebo rovina, po dálnici, bez jezdů, zatím. Máme tohohle tahače a hned i toho druhého. A hned i tamhle toho třetího, nebo je to autobus. Jo, a vyjíždíme na Slovensko teda. To vypadá. Jo, jsme na Slovensku. Jo, tak to bylo. Ten už má cisternu. Jo, a tamhle je další takový menší sjezd, ale tyhle nejsou zase tak hrozný. Člověk ani relativně nemusí moc brzdit, i když já radši přibrzdím teďkon, vzhledem k tomu, jak je počasí. Mohlo by se lehce stát, že mi to ustřelí a mohli bychom letět do svodidel. Už
bych nestál celkem o další poškození, protože těch 10% je celkem znát už na tom řízení. No. Mohlo by opravdu začít být hezčí počasí. Ha. Takže jsme v Maďarsku. Byl takový jenom lehký přejezd. No a teď už projet celý Maďarsko, no. A já vám teď ukážu. A tak ten zrovna uhnul. A on asi bude odbočovat. Proto uhnul. Jinak by neuhnul, že jo? Jo, přesně tak. Nějak oni opravdu neuhejbají, i když jste nalepený těsně za nima, troubíte na ně, problikáváte je. Takže to už jsem se naučil nějakým způsobem ignorovat a když se mi nechce zpomalovat, tak předjíždím zprava prostě na hulváta, úplně největšího. A narodil jsem ještě před něj, jo. Tohle by se taky dělat nemělo. No, já si myslím teda, že s tím dodržováním předpisů to nebude až tak horký. Když říkám, že nedodržuji jenom rychlost a pak jezdím až takhle. No. Stane se. No jo, teď to vypadá relativně dobře. Celkem delší kus bez jezdu a začínáme být unavený. Ještě nám to bude trvat 5,5 hodiny. Je zase nějaký brzdy tady. Jeď. To ti není blbý, že na tebe troubí kamion. Ježišmarja. No, to bylo jen tak tak teda. Mi řekni, proč tady bylo nutné zpomalovat na 50. Proč? Tu nic není. Tu nic není. Proč? No, to mi řekni. Pak se někdo diví, že na tu rychlost kašlu. A skvělý, už přestalo pršet. To je dobře. Takže zasnem světla, zbytečně nebudeme svítit. Ale samozřejmě si necháme ty obrysovky, protože svítit se samozřejmě musí, že jo, i ve dne. Podle už celkem starý vyhlášky. Už je to celkem dlouho. Co to uvedli v platnost. Ale nemám potřebu svítit normálníma světlama, takže svítím jenom tak, abych viděl líp na budíky. Ach jo, co se tam zase děje? Kvůli komu zase musím zpomalovat? No. Bohužel ten kamion samozřejmě nemá takovou pružnost jako to auto, takže mě když na to dupnou, tak když na to dupnu já, tak si zase samozřejmě daleko rychlejš rozjedou a já je musím zase dohánět. No jo, no. Devadesát, 70, to už dávno není. Kašlu na to, předjedu zprava. Ach jo. Jeď. Ach jo. Opravdu nemá cenu.
Ne, samozřejmě bude zase nějaký omezení rychlosti, že už to vidím. Dřív nebo později se nám tady zase něco objeví. Jeď. Teď tam má místo ještě, to je hrozný klima. Jo, takže teď zase sjíždíme. Budeme se napojovat na další dálnici na Budapešť. Abych mohl to trochu zpomalit. Přeci jenom jsem delší. Takže by se mi nemuselo manévrovat dobře. No, ale v pohodě. Nejen si pořádně nadjet. O, vzal jsem tam značku. To se stává taky celkem často. Zvlášť takovýhlema dlouhýma nákladama. 240 km a pojedeme to, no, 3 hodiny, 4 hodiny. Dobře, tady. Zase 90. Desátka. A já bych mohl koukat na cestu. Tak. To jsme celkem zvládli. No, škoda, že jsme teda už do toho města nevěli úplně. Se aspoň upravil ten tahač. By to mělo zase ten výkon, jaký to má mít. No jo, no. Když přehlížíte obrubníky a najíždíte na ně, tak se nemůžete divit. Ježiš, on tady bude odbočovat. A tenhle taky. Dobře. Takže se musíme vrátit. Relativně žádný problém. Ale jinak bych to neubrzdil. Takže jsem ho musel zkusit buď oběct. A nebo potom se takhle nějak vyhnout, no, když už vyjížděl. Kilometrů. No, teď to relativně naženém. Vidíme. Jo, tak tady už jsem nejel, to vypadá. Aspoň si projedu zase další oblast. Jo, rovně Debrecín tam přesně chceme. Skvělý. Panem to vydržel. Náš náklad, vypadá to s ním celkem v pohodě. A skvělý, že přestalo pršet. Takže se ani tak už nemusíme bát. Je trošku svěžnější jízdy, i když takovýhle to zpomalení mě strašně štve. Takže to se tam zase zkusíme natlačit. Dobrý. Budeme slušný. Tady se mi zase zdá, že je ta rychlost
Zase hodně přehnaná. Hodně nízká. Ale to jsem pozoroval u víc míst, no, v téhle hře. Někde opravdu máte úseky, kde je zpomalení třeba na 90 na dálnici. Úplně zbytečně. A tak, no. Takže na tu rychlost já opravdu celkem kašlu. A ještě 155 km, 2,5 hoďky. Samozřejmě 2,5 hoďky klasickou standardní kamionní rychlostí, to znamená 90. Nikdo nepředpokládá s tím, že já to tady budu praskat přes 100, hodně přes 130. Takže to budem samozřejmě daleko dřív. Já začínám být unavený. Tak doufám, že tam stihnem dojet bez toho, aniž by se nám začaly zavírat oči, no, to víš, s tím spánkem už je to hodně bídný. No, je to celkem dálka, no, těch 800 kilometrů. Kolik to bylo? Přes 800 kilometrů to bylo. No. Můžeme se zařadit zpátky. Tahle silnice je opravdu pěkná, ty. Se jezdí dobře. Vzhledem k tomu, že jsem tady samozřejmě nejel, tak nevím, co můžu za zatáčku čekat. A je dobrý, vypadá to, že tady je rovinka už, takže by to neměl být žádný problém. Ale tohle mi dělá větší starosti, no. Jsme přijeli další odpočívadlo, kde jsme se teoreticky mohli vyspat. Aspoň na ty 2 hodiny. Ale tak to dojedeme už, kolik nás zbývá. No, 100 kilometrů. Jsme tam za chvilku. Jestli teda pojedou nějak slušně. Medicín rovně. Skvělý, skvělý. No, tady jsem taky nebyl, co to je za sjezd? Košice? Ještě se musím podívat na ty města, kde jsem ještě nebyl stahačem. Doufám, že padnou a že se z Maďarska dostaneme zase někam. A kde bychom to mohli prozkoumat? Nezývej. Ha, ani jsem se nevšiml, kolik tam byla maximálka. Teď tam bylo 90, což jsem se všiml, no, ale to absolutně nejedem. Ale mohli bychom se tomu aspoň trošku přiblížit, protože tady už to začíná být taky víc klikatý. Jo, tak to je v pohodě. To je v pohodě, to už jsme tam, takže spát ani nemusíme. Tak. Teď ještě jak po tom město je velký, asi velký celkem, no. My jsme se ho ještě projeli, možná uvidíme. Uvidíme, jo, takže tady sjezd. A už tady, aha. Jo, a to je tenhle. No, tak to ještě, že jsem stačil zabrzdit dřív. Ne, přesně tohle jsem nechtěl.
Tak naštěstí už jsme ve městě. Ne, přesně tohle jsem měl na mysli, když jsem říkal, že mi ta únava dělá starosti. Tak jedíš. Tady ještě 50 není, ne? Nebo jo, není. Byli všichni 50. Jo, tady je 90. Jo, a kde potom vyložíme? Tamhle nikady. Dobré. Já dostaneme se pokutu. Jako vždycky. Jo. Tady teda odbočíme. Tou únavou to teda budeme mít úplně akorát, to vypadá. A mohl bych si víc nadjíždět. Zapomínám, že vezu celkem dlouhý náklad. Červená. Tak pojď. Jo, takže už tady. Super. Jo, to je tenhle typ. Těch továren nebo těch budov, parkovišť. Ten se moc nevidí, tenhle. Kdyby se tam jelo takhle za... No tak zkusíme se tam nějak dostat. No, s tou únavou to bude horší. Je tam samozřejmě člověk... musí napáskovat. Oh. To ani náhodou. No, asi trošku popojedu ven ještě. Abych to viděl pořádně tam, kam mám jet. Jo. Dobré. Tak už by to mohlo být relativně v pohodě. Ještě trocha couvání. Chci přeskočit zakázku, parkuju. Vypadá to, že celkem dobře. Jo, povedlo se. Dobré. Tak jo, máme vyloženo. Dobrá práce samozřejmě, protože máme lehký 2% poškození. Tak a teď by to chtělo si někde prospat, jenom lehce. Můžu to udělat tady v tom areálu? Mělo by se dát, ne? Když zajedu tady někde na kraji. To? Můžu? Mám taky dojem, jestli to šlo, nešlo to? Nejde to. Proč to nejde? Nebo musím zajít někam jinam? Já mám takový pocit, že to i v těchto areálech té firmy šlo. A nebo na druhou stranu tam. Co? Tady? Kdyby člověk zůstal? Ne. To je mi divný. No dobře no, tak asi budeme muset najít nějaký ten hotel, nebo... nebo nejlépe už tu opravnu, já se podívám. Je přes vylepšení samozřejmě se dostaneme i do... opravny.
respektive servisu. A tam budeme muset dojet, když tady nám to nechce povolit se aspoň lehce prospat, aby se nám nedělo právě tohle. Stopka, na to kašlu. Jsem unavený, takže to musí co nejrychlejš dojet, jinak dostaneme pokutu za nedodržování limitu spánkového nebo něco takového. To už jsem taky dostal párkrát. A taky jsem to měl jen tak tak, protože ten spánek se celkem, ten spánek jako celkem dodržuju. Ale pak už jsem takhle jel prostě ze zakázky. A no, jsme taky mohli zastavit, co? No, nevadí. Nevadí, nevadí. Jo, tady doleva a... O, mrzkneme to tam. Nemáš zač. Pokuta, no. Nevadí. Teďkon jedeme se vyspat. Kdy nemáme čas stavět na červený. Kde pak ten servis je, jo? No tady, aha. Já vím. Je. Tak nejdřív se asi prospíme. On tak zlehka. Takže to jsem takhle nějak prknul. Ještě bych to mohl dát neutrál, že jo? Tak. A tohle, ale chci se prospíme jenom, tak, a zase začíná pršet, nebo respektive prší. Ach jo. Tak. O, a nejdřív asi projedem to město, a jak jsem říkal, že když dojedu do nějakého města nového, tak ho projedu lehce. Měl co nejvíc prozkoumáno ty trasy, respektive celý mapy, celých silnic. Jo, a tady už se jede na ten, aha. Jo. Dobrá. Dobrá, dobrá. Takže snad... To tady někde otočíme, co? O, už si jíždíme někam na hovno. Úplně pryč, tyjo. To jsem nechtěl. Můžu tady moc otočit někde? Co? Nebo to otočím takhle úplně hnusně? Jo, otočím to hnusně. Nechci se mi hledat. O, tohle jsem to nemusel otočit, jako. No to je právě nevýhoda, když to člověk hraje na klávesnici, no. Když to chce říznout pořádně, tak se mu to hodně blbě vrací zpátky. Tak, tady zakroužíme lehce. Tak, a měli bychom se dostat zpátky. To budeme mít takhle krásně napojený. Tak, skvělý. Tak, kudy dál? Tamhle asi bych to vzal doleva. Bych to vzal nějak systematicky. Plnou čáru, že jo, proč ne? O. Jo. Lehce jsem vyjel. Samozřejmě takhle osvítím tu garáž. To taky si myslím, že se počítá jako za trasu, za mapu. Myslím, že to je jako projetá vzdálenost, to projetá kolik procent máte
projeto prostě, myslím, že se tam počítají i ty budovy takové. Titulem, dobrý, jedem. Tak, takže tady takhle zakroužíme. Tu vnějšku. Ještě vyjedeme tady dovnitř, jenom lehce. Jo, aha, tady je to takhle. Tady je to takhle, no dobře. Tady to vám doleva. Aha, mám 12. Tady to vezmeme doleva. Tak, tady to tady obkroužíme. A vezmeme to ještě dál doleva. Jeď. Tak. Tady to bychom měli tu vnější část. Podíváme do vnitřní a budeme to mít projetý celý. Skvělý. Skvělý. Tak, a jak to tady bylo? Jo, to už mám. Očividně. Červená. A zase ten obrubník. Zase ten obrubník mě vyne zpětně. Jinak bych to zatočil ještě. Obrubník je blbý, jo. Ty dneska pak vůbec nemají rádi. Aha. Takže to je most. Dobře, takže tam se bude muset dostat. Zase obrubník. Ale ty jsem u něj jel opravdu hodně blízko, teda to uznávám. Zrovna teď jo. A tady ještě ten kousek. To mohli jenom takhle vzít. Jsme tady. Zkusit to nějakým způsobem ještě otočit. A vzít to dozadu. Já vidím, že nejde. Rejtem, vem to, dobrý. Ten poloměr to má taky slušný. Tak, tady to jenom takhle vemem. Pět, jsou značeno. Zacouváme tu dozadu. Tak, a už to vemem po tom mostě nahoru. Nám vypadá už jako jediný chybí. No a pak už nám zbývá jenom opravit náš trak. Tomu to nebude stát moc. 10% poškození, no tak. Nějakých v řádech 100 tisíců určitě bude. 10% je celkem dost. A mohlo to být teďkon víc, kdybych si nevšim, že mám přímo pod sebou už skoro auto. Tak. A to počasí se mi opravdu nelíbí teda. To nejsme ani v Anglii, kdyby ten déšť jako byl celkem normální. Já se můžete podívat to nastavení, se to tam opravdu nemám nějak moc nastaveno. Tak jeďte. Tak. Jo, tady bych ještě mohl jít, co? Tak já to zacouvám. Potom tak lehce zacouvám. Šup. Máme označeno.
Můžeme jít dál. Jo, to byl poslední kus, už to vypadá. Co jsme měli? Chci se zpátky dostat do opravny, do servisu. Nějaký hups. Tak. Když se podíváme na mapu, jak jsme na tom s projetím. Tady našeho krásného Debrecína, jo. A tady ještě tahle spojovačka, takže tu nemáme. Ale tu bychom měli teoreticky dát, až pojedem z města. To nesmím zapomenout, teda odbočit doleva. A jet jako hned z města okolo právě tý, toho servisu, té opravy. Tak s vámi, kolik to teda bude stát? No, 270 tisíc. Nějak jsem s tím počítal, no. Jsem to říkal, v řádu 100 tisíc. 10% hodně. A někdy bychom si, jo, takže se stavíme tamhle na pumpě až. Krásně při cestě to budeme mít. No. Doufám, že do té doby teda přestane pršet. Se tady samozřejmě pěkně prospíme. Tak. Takže vyspíme se samozřejmě do sytosti. My jsme nemuseli potom řešit nějakou nespavost. No a vidíte, že zase prší. Takže to vypadá, že i do příštího dílu budeme startovat v Liáku. No, takže to by bylo pro toto video všechno. Já doufám, že se vám líbilo, že se uvidíme u dalších videí. Mějte se zatím krásně a ahoj.